aplikaci Beatle. To bude těžký zákrok. Dneska si dáme, kamaráde. Bude těžký. Počítám, že budeme 3 hodiny na sále. Operaci bude provádět docent Valenta a primář Babín. Tak jak to dneska bude? Nemáte si čeho bát, milá paní. Všechno proběhne dobře. Nemáte si čeho bát. Narkózu. Díky. A zřejmě paní už spí, takže můžeme udělat řez. Skalpel. Děkuji. Prosím. Ukáuká, já si trošku paní posunu. Dobré. Kurva, to jsou sračky, co to je, vole? To vypadá na plice, piče. To játra. Odsávání mi to, dělejte něco, kurva. Onem. Dva. Furt to teče do prdele, jak jsme na tom slakem? Špatně. Kurňa. Ztrácíme ho. Ztrácíme ho. Kurva, oživování. Tak ho zašijem. Dámy a pánové, operace proběhla úspěšně, přesně našich očekávání. Pacient přežil, operace pytle se podařila. Děkuji, pane primáři.